čaute. Dneska si ochutnáme toto. Budeme to zapíjať. No, tento tu nie, tento to nebude zapíjať, lebo on nemá rád mliečne výrobky. Budeme to zapíjať týmto. Dúfam, že to bude v pohode. Prosím. Ja si to, když tak zapiju týmto. Či? No to, že nesítěné napoje, nemůžeš k tomu pít, takže asi ty to nebudeš. No to je jedno. Můžeme jít rovnou na to. Takže začínáme. No, takže jdeme na to. Zoberem to a teď přijdeš. Zoberem nožničky. Tak. Stupid. Tak. No, jsme zpět. Také menší problémy jsme dostali. Takže, já to samo. To jdeme otvárat. No, počkej. Dobře. Doufám, že všechno vidíte. No, takže toto je ten chips. Čekaj. Co chceš? To je tetovačka. Já chci tetovačku, prosím. Uvidíme. Čekajte, to je nálepka. No, takže pozerajte. To je hot chip. No, takže prasa. To je návod, čekaj. Čekaj, to je rukavička. Čekaj samo. To je ten chips. Prečítam vám návod. Co si dělám? Neodliepaj ešte nálepku. Já jsem. Neodliepaj tú nálepku, takže. To je návod, jo. Z druhé strany. Ja neviem, čo to je. Survive Hot Chip Challenge. Oni jsou i různý druhy. Kto to prežije, tak dostane túto nálepku na čelo. Niekto... Aj tetovačku. Aj tetovačku. Oh shit. To odkladám bokem. Mám já první. Počkat, co to píše? A nedáme to nějaký talíř? Tak, ale... Netreba. Vieš, Maťo ešte neotvárať. RIP. To budeme my. Nehádaj s tým. Ja vzeme. No, dobré. Budeme to znať s týmto. Dobrá, čekač. Ne, to otvoř na mě. Kámo. Ideme na to dovnitř. Počkaj. Ne, to je dovnitř. Počkaj. Fakt. Já už necítím. Ale já... Tomu, ať si nenadechnete toho kouř, nebo co to je. Tak chips, čítovská. Počkej, jsem to tak položil. Nothing beat the Jet You holiday. Right now, you can save £50 per person. That's £200 off for a family of 4. Počkej, jak se to otvára? No, you can say, Maťo, otvor to. Nůžkama. Nůžkama. Thank you very much. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Máte to tady blbě. Fine light in the beautiful sea. I chose to be happy. Takto? Ne, počkej, má to takhle Ne, Máťo. Tak what the fuck? Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Fine light in the beautiful sea. I chose to be happy. Nedorozumění. Ty čuráku. No jo, zmrde, já tě vidím. Uhni, píčo. Tak, ty debílku. Se to neotvárá. Nevím, prostě to otvoríme. To je smolí. Počkej, to je smetana. Fakt? Nehovor. Je to dobré? Hlavně to nevyliať, je to jak mléko. Také čudné mléko.
Já se trochu bojím. Ty nepobarvíš postel. Neboj. Na stanci je vždy ochotná. Takže máte ochutnává. Jde dlouhý. Ne, první ochutnává to je první ochutnává teď pán, druhého... Maťo, pojď sem. Druhý ochutnává tady tenhle a třetí ochutnává na příště. Dávám si toto, dobré? Petro. To je kusek. Kam ty... Čekaj. Já to nechci mít na prstech. Dobré, to. Takže vidíte. Takový kusok. Tak jak? To má mlíko. Nothing beat a Jet You holiday. Right now, you can save £50 per person. That's £200 off for a family of 4. Vajnu. Láďo, pustíme. Hodně to bolí. To je v pohodě. Toľko. Na to, že som si dal toľko. No, takže to je samo. Ne, teďka jde Maťo, protože Maťo... Dobre, Maťo, daj si. Taký kusok. Nechytaj do ruky, daj si. No, kde? A zjedz to. Maťo, dobre, tu máš mlieko. Tu máš, daj si. Oho. Dobre, stačí, nenechaj, ja si ešte tiež idem. Zatvor dvere. Dobre, Maťo. Já dám úplně kousíček, kámo. Ty koukneme, já. No, chceš jistý? Jo, ale jenom fakt trošku. A toto vypiješ. Tým by som to nezapíjal. Kámo, Ja si asi ešte dám. Hej, tady tenhle typek není normální. Nothing beat a Jet You holiday. Now you can save £50 per person. Hej, Easy, nem. mě je trošku do huby. Počkej, tak já to zkusím na prst. Ne, já si zkusím to koření. Co je? Už zmíráš? To je v pohodě. Máš. Toto? Takový kousek, jo. Tam, ještě mi trochu odlomím. Holom. Ne, fakt jenom trochu, já to nedám. Tak já na prst, já si dám koření na prst, kámo. Co, už umíráš? Teď celý vychlastáš. Já už si asi nedám. Ale já chci trochu. Však si daj! Těma rukama, jo. Typek fakt není normální. Jo, tolik. Ne, tady tenhle kousek. Však to je malé, to ani Však hej. neucítíš nič. Daj si toto. Ucítím to vila. Ne, dej mi tam ten kousek. Jinak to nebudu dělat. Dej mi tam ten kousek nebo nic. Jaký? No to si to zober, však to nemáš ani to korenie na to, neboj sa. One, two, three, four.